Tenhle moment si dobře zapamatujte. Po vystřídání byl na hřišti 1,5 minuty a pak vše rozhodl. Honzo, pojďte k nám. V podstatě po minutě pobytu na hřišti jste rozhodl derby. To je to krásný pojďten, krásná to. A to neumím ani vyslovit, krásný zážitek, že každým bych to přál popsal.